Dobré ráno všem. No nebo ne, 12. Ale pro mě je ráno. A já se akorát balím, protože mě zhruba za 2 hodiny čeká let do Londýna. Chcete s ním pomoc? Já asi v pohodě. Jo, to si tam hodím. No, to jsem vlastně vypravil takhle 3 neděli. Na letiště. Jsem se jestli potkám nějaký fajn taxikáře. Já bych to viděl asi tak, že dokud jich není aspoň 15. Aha. Když těkají, ale nekoušou. Tak aspoň bude snadná, ne? No jasně. Tak jo, tak si užijte Londýn. Děkuji, mějte se. Nashledanou. Tak taxikáře jsme nakonec žádný nepotkali a já tady mám teďka ještě asi hoďku nebo hoďku a půl. Takže si půjdu nejspíš projít nějaký obchody a pak půjdu ke gateu. Tak už jsem se dostal ke gateu a zhruba za 15 minut začne boarding. A největší pozitivum na tom letu je to, že letíme jednak z British Airways a jednak máme ještě business, takže nejspíš dostaneme nějaký pořádný jídlo, protože já jsem od rána nic nejet, takže na to se asi nejvíc těším teďka. Koukejte na to. To bylo dobrý. To je možná jedno z nejlepších jídel, který jsem kdy byl tato jedl. Tak, právě jsem přistál v Londýně. Jsem docela rozespalý, protože jsem půlku celého letu spal, ale teďka snad jenom rychle projdu letiště a mám pocit, že bychom měli mít zařízený i odvoz na hotel. Tak o tenhle zážitek se s váma musím podělit. Mně se podařilo nechat v letadle stativ. A potom mi řekli, že už to odnesli někam do ztrát análezu. Teď jsme šli do ztrát análezu. A tam nám řekli, že to trvá 1 až 2 dny, než může člověk dostat tu věc, kterou právě nechal v letadle spát. Co se dá dělat? Život. Pick up it at the... Dobrý den. Thank you. Myslím si, že by možná stalo za to vám ukázat, co všechno v tomhletom autě je, protože já jsem to ještě nezažil. Takže tady takhle máme kontrolky masáže sedadla. Tady takhle měla být nejspíš. Tady je televize. A no to je tak všechno. Jo, a ještě má tohle auto Wi-Fi, to je taky pozitivní. Thank you. Alright. Good luck, yeah? Yeah, you too. Právě jsme dorazili k hotelu a to vypadá teda vůbec špatně. Hello. Thank you. No, tak teda tady dole v hotelu to nevypadá vůbec špatně, tak jsem dost zvědavý, jaký budou pokoje. This is our lobby. We will find the restaurant. It's beautiful. Koukejte na tohle. Good afternoon, Mr. Krev. Myslím si, že nebude od věci vám dát takovou rychlou room tour, já aspoň taky ten pokoj sám objevím. Tady je... Co tohle to je? Minibar, věda. Tak se vám nějak vypadá koupelna. Okay. Takže já mám i vanu, i sprchovej kout. Tady jste vy. Dokonce jsem tu měl i dopis na uvítanou. Hi Martin, welcome to London. My team and I worked on a special day for you. Takže možná vlastně už je na čase vám i říct, co tady v tom Londýně dělám. Takže jak možná víte, tak David Beckham, který ho předpokládám znáte, má vlastní edici voňavek. Vlastně už několik let vydává voňavky pod svým jménem. A právě teď vlastně vydává novou voňavku, která se jmenuje Respect. Tady někde mám. A věda. Tady byla přímo takováhle taška. Ano, je tady. Takhle, to je jeho nová voňavka Respect. A vlastně v rámci spuštění toho prodeje téhle voňavky a její propagace, mě jsem vlastně společnost, která tyhle ty voňavky v Česku distribuje, pozvala, abych tedy s Davidem mohl natočit rozhovor. No, a teď vás vezmu rychle do města. Tak právě sedím v takovém tom klasickém černém londýnském taxíku. Já jsem v něm ještě nikdy předtím nejel, ale jsou teda hrozně prostorný, koukejte na to. Má člověk takovýho prostoru v tom autě. Když jsem říkal, že vás do města vezmu jenom na chvilku, tak jsem to fakt myslel, protože my máme v 7 nějakou společnou večeři v souvislosti s tím zítřejším eventem a teď je 6, takže tu mám takových 20 minut, abych si to tady nějak prošel a potom se vydám zpátky. Tak prosím vás, mi se vybil mobil, takže jsem si nemohl zavolat Ubera a zároveň jsem nebyl schopný si chytnout žádného taxíka. A tak jsem se zeptal tady pána na ulici, který řídí tuhletu věc. Jestli mě nehodí do hotelu za 10 liber, on řekl, že jo, tak jedu tímhletím. Okay,
Thank you. Právě jsme dorazili do restaurace, je docela dost nenápadná tady v tom baráčku a bože, už mám hlad jako vlk. Máme tady tacos, máme tady saláty, máme tady nachos. A pořád nosí další jídlo. Jsem v nebi. Tak jsme dojedli, já jsem úplně plný. Už se vážně těším na hotel. Na hotelu si dám vanu a půjdu spát. Já jsem ještě jednou procházel tady tu tašku, kterou mi dali, a našel jsem tam jednak tenhle ten zápisník a jednak, prosím vás, mi dali takovýhle nabíjecí kabel tady vevnitř, takhle USBčko a Lightning s mým monogramem. Tak už jsem se šel dolů do lobby a teď půjdem na nějaký workshop s tou parfumerkou. Možná si vytvořím vlastní parfém, když o tom pochybuju, ale mohla by to být sranda. Teďka teda vidím, jako, že ten můj pokoj vlastně ještě nebyl vůbec takový terno, jako to může být. Vlastně tady v tom pokoji je zlatý teleskop. What the fuck? My name is Carsten Schneider Silva, I'm the VP for Global Marketing. Nice. Nice. My si tady teďka vlastně vyrábíme takovou jako vlastní vůni. Snažíme se vlastně různýma přísadama co nejvíc napodobit tu vůni Davida Beckhama, ten respekt. Tak právě nám skončil ten workshop, každopádně teďka jdeme směr oběd. I'm just like, what? Thank you. Tak jo, oběd je za mnou a teď už by se měl jít na samotný rozhovor. No vlastně kvůli tomu, že ten rozhovor přímo souvisí s tou voňavkou, tak se budu muset ptát jenom vlastně na otázky, co se týče lifestylu jako a módy a tak. Takže pokud jste někdo čekali otázky od fotbalu, tak vás možná trochu zklamu, ale tak snad si to užijete i tak. We even get to like mix it and stuff. Yeah, really? Yeah. We our own respect. Yeah, oh, really? Exactly, yeah. Anyway, since we're here today because of the respect and we even got to mix it. If you had to pick one thing you're most proud of about the fragrance and which you like the best, which one would you say? Do you know, that's a difficult question. I know. Because everything about it has been a huge process. From how it looks, the commercial, how it smells. We are very kind of specific with details. Mm. You know, if I had to pick one thing, it's the way it smells. I know that's an obvious thing to say, but I think that's really what people are buying. They're buying into getting something that smells apparently like me. Yeah, yeah. If someone was to turn around to me and say, okay, you're gonna go on a bike ride, where would you want to go? I'd want to go in the middle of a forest with trees all around me. That's what it smells like. That's lovely. Like the best answer I hoped for. Thank you very much. I'm sure people didn't think too much thought goes into it. I'm a YouTuber, that's the camera, that's why I'm here. And I've had this video in which I said that if people get a certain amount of likes, I'm gonna grow out the long hair. And there's like a big chance that in near future I'm gonna have to grow long hair, so... You do have good hair. Like, you do have good hair. Stop it. Please, give me some tips. How do I do it? Like, how do I rock it like you? I don't really consciously think about, you know, what my next hairstyle is gonna be. Mm-hmm. It just kind of naturally happens. You know, I've obviously had a lot of hairstyles over the years. I've heard. This is one that I've had before. Mm-hmm. Did you say you've heard? You're making me feel really old. No, but with my hairstyles, you know, I have done quite a few over the years. Mm-hmm. I'm surprised that I still actually have hair left. My favorite probably would have to be the side parting with the quiff. I think that's what people think when they say David Beckham's haircut. Yeah, that's the one. Fragrance is obviously one of the like key things a man thinks about while going out on a date. So the crucial question, is this fragrance gonna get me girls? I would like, well, if it does, you're welcome. But I feel myself getting a little bit hot. Yeah, I think it will. Victoria, I hope it will. Victoria loves it. Maybe, okay. Yeah. Maybe. I'll let you know, but I'm positive it'll. What do you think is the most important accessory of an outfit? I think shoes are important. Mm? It can tell a lot about a man or a woman with the shoes that they wear. But one of my most important things is a hat. With all the hairstyles that I've had over the years. That's what I was thinking about when I grow out the long hair I'm gonna wear. I just wear it. Yeah. Well, when you have the long hair, kind of a trilby looks great. So that's, really? That's the look that you should go for. Awesome, I'm gonna go for that. Number one tip. Long hair, trilby. Awesome, thank you. You're welcome, thank you. Hádejte, co mám? Měli ho tam.
stalo to teda 20 liber dalších, takže si to můžu vůbec vyzvednout, ale tak hlavně, že ho mám, no, to je nejdůležitější.